Ty už si nebudeš číst Kubičku. Jdi si ještě číst v knížce. Vždyť telefonuje mi. Kam voláš, Kubi? Kozička je tam, jo. Hezce. Kozička. Tak si běž čím, běž si to vyvedla a hočni si k tomu, jo? Kozi. A kde jsou ty skříci? Mám. Ukážeš mi skřítky? A mám. Kozi. Kde jsou skříci, Kubičku? Řekni skřítci. A kde jsou skříci? Tam. A řekni skřítci. Jo. No, dobře.